Zdarec lidi, tady Merček, a vás vítám u zbrusu nového Let's Play, protože jak jistě vidíte, dneska tu máme Fallout New Vegas. Původně jsem tuto hru úplně nechtěl hrát, nebo teda nechtěl jsem ji hrát zrovna teď. V každém případě přečetl jsem si pár recenzí a změnil jsem názor. Řekl jsem si, že tu hru prostě musím mít. Jinak za Falloutem 3 už jsme udělali takovou velkou tečku, takže myslím si, že by to chtělo něco takového v podobném ražení. Myslím si, že Fallout New Vegas je opravdu proto jako stvořený. Na začátek úplně nechci začít rovnou hrou, ku podivu. Chtěl bych si připravit, nebo teda mám tady připravenou takovou menší shrnutí, kde bych řekl, co se mi na Falloutu 3 líbilo a co se mi nelíbilo. Pokusím se to nějak shrnout v rychlosti, ale omlouvám se všem, doufám, že mě neukamenujete za to, že nějak zhodnotím Fallout 3, což jsem neudělal ve Falloutu 3, tak to udělám aspoň teď. Takže nejprve se pustím do těch plusů. První plus je svět, který se mi fakt strašně líbil, to, jak byl ten, hlavně ten exteriér pojetý, ale vlastně interiér budov je fakt hodně dobrý. Já osobně bych si asi takhle představoval svět po jaderný bombě, že jo, když spadne, a prostě postapokalyptický svět, což se mi hodně líbilo. Stejně taky atmosféra v tom světě byla úplně ultimátní. Vlastně nic okolo vás, trosky a různé takovéhle věci, gulové, to všechno mělo svou atmosféru a to oceňuju. Stejně tak i možnost shlédnout jaderný výbuch v celé své kráse, super věc. To, když máte tu možnost odbuchnout megatunu, my osobně jsme měli tu příležitost vidět to, já osobně to hodnotím velkým plusem. Stejně tak odkazy na předchozí díly Fallout 2 a Fallout 1, třeba Herald, což jsem úplně nezmiňoval ve videu, ale ti, kteří jste to hráli, tak jistě víte, že tam jsou různé odkazy na starší díly, ale měl bych tam být každopádně i trošku víc, co jsem čet. V každém případě mi se líbil aspoň ten jeden, co jsem si, no minimálně jeden, na který se tak vzpomínám a který jsem postřehnul, i když jsem to příliš nezmiňoval. Stejně tak zachování perků a speciál vlastností, super věc, i když mi teda přijde, že ty speciál vlastnosti nemají takovou váhu ve hře, že to úplně, já osobně si troufám říct, že kdyby si jinak nastavil tu postavu na začátku, tak to náhodou bude mít minimální účinek, ale nechci do toho úplně kecat, úplně nevím, jednou postavu jsem nezakládal, ani nezakládat nebudu, takže spíš to je takový subjektivní pocit. Stejně tak i všude přítomný nedostatek munice, super věc, že jo, všude bordel, sotva můžete něco najít, že jo, muniční továrny už asi moc nejedou, takže nedostatek munice je věc, která je taková samozřejmost a samozřejmě já jsem často měl hlavně na začátku problém nějakou munici najít a tak no. Další věc, která se mi hodně líbila, je grafika. Na rok 2008 si myslím, že ta grafika je velice dobrá. Co se týče těch exteriérů, tak super, všechno se mi to moc líbilo. Loading hry, to je taky věc, která se mi hodně líbila a který dávám velký plus, protože často mě osobně ubíjí dlouhý loading hry, což u Falloutu 3 se vůbec nestává. Přechod mezi jednotlivými lokacemi je poměrně velice rychlý, poměrně velice taky divný, ale každopádně poměrně rychlý. Já osobně si nikdy nestěžoval. No. Teď se přesuneme k těm minusům, kterých je poměrně dost a první minus, na který jsem si vzpomněl, je nemožnost krytí. Absence krytí, to je docela blbá věc v tomto typu hry a jde vlastně jenom o to, že vy tam naběhnete mezi nepřítele, postřílíte se navzájem a když máte málo životu, tak se prostě vyhýlujete. Tím to končí. S tím souvisí i inteligence nepřátel, kteří na vás prostě naběhnou. Když jich je víc, tak byl by fajn, kdyby využili nějaký taháky, nějaký vychytávky, pasti třeba, nevím, to úplně jedno, nebo na vás naběhli ze stran. Každopádně tady na vás prostě naběhnou čelem a vy se s nima musíte poradit. Prostě nic moc. Stejně tak se nemůžou krýt, stejně jako vy. Tady jste na tom na stejno. Karma, tak je taky věc, která mi trošku vadila, že mě osobně přijde, že ve Falloutu by bylo celkem jedno, jestli máte karmu dobrou nebo špatnou. Já osobně bych čekal, že ti někteří lidé, obzvláště obyčejní, se zachovají jinak, když uvidí nějakého hodně velkého záporáka, o kterým se nějakým způsobem doslechli. Každopádně přijde mi, že úplně jedno, jestli máte kladnou karmu, úplně tu dobrou nebo úplně tu špatnou. A zároveň bych uvítal, což jsem taky nějak nespozoroval, kdyby tam byl nějaký nový dialogový možnosti, když jste fakt úplně špatný nebo prostě trošku špatný a tak podobně. Je pravda, že teda můžete třeba verbovat kámoše, když máte špatnou karmu, že s váma nejde, když jste moc dobrý, ale jinak nějak velký účinky to nemělo. Stejně tak mimika postav, prostě slabší postavy nějak negestikulují, nevyjadřují se, prostě jenom kecají a nic moc, nuda.
Co mi také na Falloutu 3 chybí, je ta surovost, která je typická pro Fallout svět. To mi na tom chybí asi nejvíc. Prostě ve Falloutu 2 jsem se cítil, je možná to bude tím, že jsem tu hru hrál před x lety, před 5, 6, 7 lety. Každopádně ten svět mi přišel takový, jako že nikdy bych se tam prostě nechtěl ocitnout. Je to hnus, to, co se tam děje, jo, prostě trosky světa, tak jak ho známe dnes. Když to ve Falloutu 3 mi to přišlo už jako takový, nevím, přišlo mi, že to část toho kouzla trošku ztratilo. I když myslím si, že autoři se snažili zachovat to kouzlo, jako jsme na to byli zvyklí, ale mně osobně tam něco chybělo, těžko se to popisuje. Myslím si, že někteří hráči Falloutu budou vědět, co to je, osobně to těžko můžu popsat, ale něco mi tam prostě chybělo. Nebyl to pro ně Fallout, spíš něco takového, nevím, těžko říct, jestli bych to zařadil jako následovníka Falloutu 2. Nebo prostě Falloutu, vůbec mi to tak nepřijde. Spíš jenom nějaká taková něco, co vyplňuje prostor mezi Falloutem třeba New Vegas, který nevím, jaký bude, ale ostatně měl by být lepší, a Falloutem 2, který byl bezkonkurenční. Další věc, která se mi nelíbila, je nevyváženost síly, nebo teda nevyváženost zbraní. Některé zbraně jsou prostě strašně slabé. Já osobně bych dal raketomet jako poměrně silnou zbraň, což prostě tady je to ne, nebo tady to byl, ve Falloutu 3 to byla nevyužitelná zbraň, protože byla strašně slabá. Stejně tak Fatboy, malá atomovka, udělala prakticky nic s nějakým silnějším nepřítelem, jako třeba kapitán supermutantů nebo někdo takový. Stejně tak třeba i různé bomby, to všechno bych prostě dal trošku silnější. Zase mi přišlo, že i lasery byly poměrně slabé, takže ty zbraně mi přišly hodně nevyvážené. A co se týče těch zbraní, když jsme u toho, tak jich bylo poměrně dost málo, což se mi taky nelíbilo oproti Falloutu 2, kde jich bylo, řekl bych, docela dost víc. S tím souvisí i to, že některé zbraně úplně chyběly. A když už jsme u těch zbraní nebo u těch věcí, které chyběly, tak mi tam chyběly někteří nepřátelé, jako třeba Gekoni. A chyběly mi tam. Jo, a chyběly mi tam i třeba ty velké rostliny, které vás na vás. Já nevím, jak už útočil, každopádně ty velké masožravky. Ty mi docela chyběly, jakože. Přece jenom jsme o pár let později a předpokládal bych, že tam budou. Každopádně to není takový problém, dá se to zvládnout, není to zase tak strašný. Taky bych rád zmínil, že někteří nepřátelé jsou strašně silní, někteří nepřátelé jsou zase strašně slabí. Normální supermutanti jsou poměrně slabí, sejmete i obyčejnou zbraní, a na začátku bych řekl, že pro vás nejsou takový problém, jako třeba ve Falloutu 2 byli někteří nepřátelé. Tady mi přišlo, že když jste si vyvolali putičku s nějakým silným nepřítelem, tak se i přesto jste měli šanci ho nějak sejmout. Ve Falloutu 2, kde byl tahový systém boje, jste neměli absolutně žádnou šanci. Prostě pum, bum, prásk a rozlítli jste se na všechny strany. Jinak, co se některým lidem nelíbí, je VAT systém. Mně osobně příliš nevadil. Jsem rád, že to je takhle akční a mně osobně se to líbilo. Pak co ještě? Co se mi nelíbilo? Jo, tady to po sobě nemůžu přečíst, mám to tady napsaný. Jo, třeba v dialozích mi chybí z Fallout 2, to je taky ta atmosféra, možná něco, co jsem nemohl doteďka popsat, je to, že mi tam chybí takový ten humor, surovost z toho Fallout 2 a Fallout 1, těch dialozích, prostě mi to přišlo, že tomu něco chybí, a Fallout pro mě osobně byl takový, že si dělal prostě, že prostě to nebral příliš vážně, a nevím, trošku mi to chybilo ve Falloutu 3, ty dialogy mi přišly trošku takový jednoduchý, nezáživný, nic moc. Stejně tak málo měst, i tak, když jsme 200 let zhruba po jaderném konfliktu, tak tam bylo sacramentsky málo lidí, přece jenom předpokládal bych, že i když je tam prázdno, což je v pohodě, říkal jsem, že to se mi líbí. Na druhou stranu čekal bych, že tam budou někde nějaký místa, kde bude hodně lidí. Že jo, lidé se začnou zgrupovat a tak, no, tak každopádně tady nic takového nebylo. Největší město bylo asi River City, kde i tak bylo strašně málo obyvatel. Fakt, jenom taková malá rodina, řekněme, nic moc. To mi docela chybělo. Když to, že jo, v tom, ve Falloutu 2, kde byla mapa větší, ale měli jsme tam i taky různá větší města, jako třeba Den, pak ještě, jako si nemůžu vzpomenout ty jména, každopádně těch měst tam bylo hodně, hodně víc, a byly nesrovnatelně větší. Byl tam takový pocit, že fakt to kolem vás žije, a necítili jste se tam úplně, no, nemůžu říct,
že jste nebyli v nebezpečí, protože všude tam kolem vás byla ta surovost toho světa, ale přece jste se cítili trošku bezpečnější, nenabíhali tam na vás nepřátelé a tak podobně. Když tady je problém, tak většinou nikdo nedělal problém vám. Pohyb postav je taky věc, která mě trošku jako vadila, přišla mi komická, postavy lítaj. Ale že by mi to nějak vadilo, se říct nedá, spíš to působí komicky. Co mi vadilo, je, že ta hra prostě omrzí, že většina nebo spousta lokací, je tam lokací je hodně, což je plus, na druhou stranu ty lokace omrzí, že jsou často stejné a já osobně bych možná dal méně lokací, ale aby byla každá tím specifická, nemusí teda každá, ale aby byly trošku nějaké originálnější a trošku nebylo to tak jednotvárné. Další věc, která mi vadila dost, je, že hra padá. Když prostě natáčíte a pak vám hra spadne. Často se mi to, nebo několikrát se mi to stalo, že mi to spadlo ke konci a bohužel se nedal pak ten soubor, který jsem natočil, použít. Takže jsem musel točit od znova. Nic moc. No a poslední věc, která mě spíš trošku zarážela, že cestujete pěšky. Jo, přece jenom čekal bych, že najdete nějaký auto nebo nějaký supermoderní prostředek, to je jedno, jestli budete lítat, nebo najdete koně, nebo nějakou mulu, nebo brahmínu, to je úplně jedno. Přišlo mi to divný, že prostě cestujete pěšákem. No, to by byl menší výčet, doufám, že jsem nic moc nezapomněl. Omlouvám se, že jsem to takhle protáhnul a teď se konečně pustíme do té samotné hry. Jinak, jak jistě vidíte, tak nemáme žádné uložené hry, jdu úplně na blind. Vůbec netuším, co nás tady čeká, když tam pokračuji. Tak by mě zajímalo, co nám to loadne, protože vůbec jsem nezačal hru. Takže dáme ano, novou hru. A tady už máme naše intro. Changes. When atomic fire consumed the Earth, those who survived did so in great underground vaults. When they opened, their inhabitants set out across the ruins of the old world to build new societies, establishing villages, forming tribes. As decades passed, what had been the American Southwest united beneath the flag of the new California Republic, dedicated to old world values of democracy and the rule of law. As the Republic grew, so did its needs. Scouts spread east, seeking territory and wealth in the dry and merciless expanse of the Mojave Desert. They returned with tales of a city untouched by the warheads that had scorched the rest of the world, and a great wall spanning the Colorado River. The NCR mobilized its army and sent it east to occupy Hoover Dam and restore it to working condition. But across the Colorado, another society had arisen under a different flag. A vast army of slaves forged from the conquest of 86 tribes, Caesar's Legion. 4 years have passed since the Republic held the dam, just barely, against the Legion's onslaught. The Legion did not retreat. Across the river, it gathers strength. Campfires burn, training drums beat.
Through it all, the New Vegas Strip has stayed open for business, under the control of its mysterious overseer, Mr. House, and his army of rehabilitated tribals and police robots. You are a courier, hired by the Mojave Express to deliver a package to the New Vegas Strip. What seemed like a simple delivery job has taken a turn for the worse. You got what you were after, so pay up. You're crying in the rain, Pally. Guess who's waking up over here? Time to cash out. Will you get it over with? Maybe cons kill people without looking them in the face. But I ain't a fink. Dig? You've made your last delivery, kid. Sorry you got twisted up in this scene. From where you're kneeling, must seem like an 18-carat run of bad luck. Truth is, the game was rigged from the start. No, tak tady na nás vybavilo intro, který nebylo nepodobný tomu ve Falloutu 3, což samozřejmě pro skalní fanoušky War War Never Changes musí prostě být. Mně osobně se intro líbilo, já osobně jsem ho teda viděl, protože jsem se díval na trailer a nemůžu říct, že bych nevěděl, co se bude dít, nebo teda věděl jsem, že jsme nějakým kurýrem, který se připlet do nějaký šlamastiky a vůbec neví, co se tam děje, a dopadlo to tak, že nikdo nás střel, ale shodou okolností jsme přežili, ani nevíme jak. Tak a tady vypadá to, že budeme vytvářet svou postavu, že ano? Takže jak se jmenujeme? Jmenujeme se Tony. Jasný, že jsme Tony, nebudeme Mirček, budeme Tony. Na doktor Mitchell. Takže vypadá to, že doktor Mitchell nás našel snad. Povrtat do hlavě. Všechny kousky lova, takže nikdo nás trfal do hlavy, ale my jsme to štěstí, jsme to přežili. No, aspoň v té šlamastice, která se stala, aspoň trocha štěstí. Co nám to dal? Oh, takže dáme si muže, samozřejmě, protože jsme měli ženu ve Falloutu 3. Další Aziat, Afroameričan, negr, hispánec, dáme si bělocha. Tak a dáme si nějaký takový krásný obličej, takže si... Jo, dáme nějakého takového ostřílnýho typána, co? Dědu dávat nebudeme, dáme nějakého takového cípka. Trošku by ho ještě upravil. No, já to úplně nebudu dělat, spíš jenom tak něco, nějaký drobnosti. Já nevím, já bych dal nějaký náhodný, náhodně nájasný. Jasný, že chci změnit. Až se mi to bude líbit, tak řeknu. Taký trošku červený. No, třeba tohle bych mohl nechat, ne? Jasný, má trošku tmavší pleť, a to jim vůbec nevadí. Věk, jak dáme, jaký můžeme mít věk? Jo, pár vrásek mu přibylo. A pokožka trošku zežloutla. Dáme ho nejmladšího, je to mladý kurýr, který ještě neví, co, o co tady šlo. Možná je dáme jiný účes. Krátký sestřih, pampadur. A jo, dáme mu tohle, vypadá celkem dobře. A povaleč. Seržant. Dáme mu pampadour. Cirkulárka. Aha, chápu. Pěkná holá hlava to nebude. Dáme mu tohle. Vypadá tak neutrálně. Celkem. Vousy. Zálesák. Gentleman.
Jo, já bych mu dal, a co zabiják třeba, jak vypadá zabiják, takhle vypadá zabiják, jo, fajn, bítník. Jo, a to by šlo, bych mu nechal třeba tohle. Tak, hotovo, nebudeme se s ním tolik párat, ano, když tak to můžeme změnit, že jo. Tak. Takže začátky jsou těžké, sakra, nemůžeme se ani pořádně zvednout z té postele propadený. Oh. Tak jinak předpokládám, že ovládání bude stejný, nohy si opět nevidíme, klasika. Jdeme. Jasný. No, klasika, tohle všechno známe. Tester životní síly. Oh, předpokládám, že tady budeme dělat speciál. Sílu vnímání větru. Jasně, že speciál. Akce v nastavování našich našich těch bodů. Takže co tady máme dělat? Plus, minus, aha. Jo, takže mamlas, vyvržená medúza, nedochutče, lehká váha, podprůměrný jouda, plážový rváž, cirkus, sojsák, hrudníkář, Herkulův, větší bratránek. Hele, já bych to dal trošku bednu. To se vždycky hodí. Jak snadno kovboj nosí své sedlo a velké střelné zbraně. Hele, jsme kurýr, takže bychom něco měli zvládnout. Takže průměrný jouda je trošku málo, bedna by mohlo stačit. Plážový rváž, hrváč úplně nejsme. Jo, jdeme dál. Takže vnímání. Jasně, to určuje, když si dřív všimneme různých nepřátel, předpokládám na našem radaru a ovlivňuje výbušně otvírání zámku, energetické zbraně, přesnost, dosah kompasu. Určitě hbitý kojot. Poslík musí vždycky vědět, co se kde šusne, takže musí to tak být. Vytrvalost. Boj bez zbraně zdraví. Odolný tvrdák bych dal. Možná. Nebo robustní. Možná jenom robustní, zase chci si nějaký body nechat. No, jinak, charisma je dost důležitý, děsivý pohřebák. No to ne, my chceme být naopak veselý prodavač, minimálně, možná i diplomat, ale ještě se podíváme inteligence. Jsme trošku hloupější. Hold budeme, no tak co, poslíček nepotřebuje být tolik chytrý, ne snad. Habitost. Lapili nás, takže to dáme na pětku. A štěstí, no. Kritické zasahy, neštěstí, nepřítele. Do štěstí, nevím. Já si dám bodík do charizmatu a do vytrvalosti. Musíme něco vydržet, životy jsou dost důležitý, takže takhle bych to minimálně udělal. Co vy na to? Já myslím, že to je úplně optimální. To je tady docela normální. Dobře. Jo, super, to taky rád slyším, že jinak pohled máme opět takovýhle dementní, pohled třetí osoby, zase lítáme nad tou nadzemí, to se nic nezměnilo. Oh, jsme krasavci úplně, krásný, no, tak povídej dětku. Teď nám bude nějak rozdělovat, to vím zrovna, co se děje, protože to jsem taky viděl v nějakém videjku, ale pes. Kočka. Dům. Vyloupit. Přístřeší. Noc. Den. Táborák. Sen. Plášť. Tak dáme sen. Bandita. Zabít. Ha. Rozdrtit. Světlo. Tma. Matka. Ošetřovatel. Geny. Nádoba na koláčky. Geny. Teď nám to bude určovat vlastně asi, předpokládám, jaký budeme mít vlastnosti. Nejsem prostě konfliktní typ. Souhlasím. Ano, nemusím se spolehat na podporu. Velmi souhlasím. Jsme samotář. Vždycky musím být středem pozornosti. Souhlasím. Pomalu přijímám nové myšlenky. Ne. Bez názoru. Vrám se do řešení problému bez hlavy. Ano, to nás taky... Budu se trošku utvářet. To nás taky dalo do problému. Velmi souhlasím. Co je tohle? Jaký výbuch. Rozbitá židle. Chemická reakce. To je ončo. Tohle. Vidím nedocenit. Ne. Vesmírná technologie. Ne. Loď na moři. Jo, může to být loď na moři. A poslední. Atomový hřib. Jasně, že jo.
To je všechno, co napsala. Jo, takže předpokládám, že tady nám to určilo, jako jaký, kam se dají naše specializace, kam se dá. Takže boj bez zbraně, ne. Přežití může být, věda, takže, ne. Nebo boj bez zbraně, myslím si, že to moc využívat. Jako bylo by to sranda na druhou stranu, přeci jenom párka někom majznout, ale nevím, myslím si, že to, já se tam jdu obchodovat, protože jsme ten kurýr, že jo, ten by měl něco vědět o tomhle, takže to určitě. Kurýr by taky vědu, to ne, spíš do plížení, že jo, když já plížení moc nevyužívám. Nebo řečnictví, určitě, kurýr by se měl mě vykecat ze všeho. A přežití samozřejmě, to se nám hodí, protože to nám zajistilo přežití teďko, že jo, že jsme zvládli tu menší nehodu, kdy nás nějaký kamarád střelil do hlavy, že jo, běžná situace. Hotovo. Takže nějaký formulář ještě, tyjo, sama byrokracie, koukám. Je to jenom formalita. Nečekám, že zjistím, že u vás v rodině byl někdo střelen do hlavy. Ukaž mi, co to má být. Jasně, tady už dáváme rysy. Takže Brailone. Libovolný ty brýlí. Ne, kurýr nemůže mít brýle. Divoká pustina, možná. Nejubožnější elementy postapokalyptické Ameriky. A to jde kvůli mírnému srdci a pokojné povaze. Aha, ale úplně ty rysy by mě zajímalo, co nám to bude, co nám to udělá. Třeba, jo, tady požadavek vnímání minus 10, no teda menší než 10. Bezbrýlí máš 1 PE, co je PE? To je jedno. Jistá spoušť. Aha, stream je pomalej, ale přesně, tady už to má nějaký efekty. Aho, plus 10 akčních bodů k prahu poškození, milá povaha. Nemusí být špatný, prcek. Ha, rychlopalba. Jo, to bych... Aha, plamenomet, který hoří dvakrát silněji, vydrží jen poloviční dobu. Těžká ruka. Takže, všechno má svoje pro i proti, kromě divoká pustina. Já bych si dal divokou pustinu. Jsme nějaký takový divný zjev. A druhou věc bych si dal do... A podle mě rychlá palba. To se nám bude hodit, určitě. Rychlejší palba, menší přesnost, ale koho to zajímá, já bych dal rychlou palbu. Možná milou povahu, ne, plus pěk dovednost, jen to se nějak... To se dá smáznout. 20% je sakramentský velký rozdíl, takže OK, to se mi líbí. Takže, vypadá to, že postavu jsme si úspěšně vytvořili, takže vstáváme. Ještě by to chtěl nějaký hadry. Co, máš tu pro mě něco? Mitchelli, předválečná kniha, hele, ta by se ve Falloutu 3 dala dobře zpeněžit, tedy další předválečná. O, ty tady máš zátek, ani o tom nevíš. Nekouká. Šup s tím do kapsy, ne, nebudem brát nic. Zachránil nás, takže mu vděčíme za svůj život. A tím pádem, no to ještě neznamená, že tady nemůžeme... Ne, jsme slušný člověk. No, dobře. Dobře. Aha, platinový žeton. Takže to je to, co nám asi zbylo. Pip-Boy, 3000, rukavice Pip-Boye. Jmenuje se to Pip-Boy, víme, co, k čemu je Pip-Boy, je to super věc. Uvidíme s vámi, jestli to je úplně stejný Pip-Boy, jako jsme měli ve trojce, možná to bude nějaký vylepšený Pip-Boy, který bude mít nějaké speciální schopnosti, nebo teda vlastnosti, nebo prostě vychytávky, kombine za Valtu 21, Hele, neměl si mě šmejdit ve věcech. Díky za ošetření, doktore, jsme slušní. Jinak přemýšlel jsem nad tím, jakou si dáme karmu, měli jsme takovou zlou karmu, tak by se naopak dal na dobrou karmu. Proč ne? No, ještě si to rozmyslím, možná si to ještě otočíme a budeme zlouni. Aha, takže doktor Mitchell se o nás sice postaral, ten nás vlastně vysekal z těch nejhorších zranění, ale Viktor nás vytáhnul z hrobu, což se hodí, že jo. Takže, nový režim pro drsňáky, to je ono, to jsem zapomněl. Úplně bych na to zapomněl, že mi to připomněli.
v tomto režimu léčí stypek v průběhu doby a nedokáže vylečit zlomené končetiny. Rad UA odstraňuje radiaci v průběhu doby, super. Munice něco váží, dehydratace je neustálým problémem, super věc, to ve Falloutu 3 nebylo. Jo. Chceme aktivovat režim Brothers nějaký, chci mít hardcore režim, nebo prostě, to je úplně jedno. Protože jsem si říkal, že Fallout 3 přece jenom tam jsme měli taky nejtěžší obtížnost, chci, aby to byla výzva. Já osobně se považuji za celkem věrného hráče Falloutu, takže určitě bych si zapnul ten hardcore mod, budeme tomu říkat hardcore mod. Každopádně, Dr. Mitchell, myslím si, že tady má dost zajímavých věcí, to jsem úplně nechtěl vzít, co jsem si to vzal. Tam jsem se překlik a něco jsem si vzal, co jsem si vzít nechtěl. Hele. Tohle známe, blá, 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 známe. Klasika, oděv. Takže hadry, máme brýle na čtení nepotřebuji, ty necháme klid. Nech to na mě, ukáž, jak vypadáme v hadrech v autu 21, klasika. Ještě Pip Boy teda úplně stejný jako... Zajímalo by mě, jaký model jsme měli ve Falloutu 3, ale možná úplně stejný. Jak podívám se ještě vodu, tady vidím H2O. Jo, můžeme být... Předpokládám, že tisíce nejvíc, to asi nebude, jak moc máme žízeň. Hlad máme taky, to je masakr, tak to se těším. To je mnohem zajímavější, když takhle máme hlad a žízeň. Co to je? Aho, voda, aha. Jo, tak to bude teda dobrý, když budeme mít i žízeň. No já ho nechci, já se ho chci vzít. Čert tě vem. Těžítko nepotřebuju, těžítko si nech. No, Čecháček přišel, no, co se dá dělat proti jet. Steampack jasný, co přece jenom. Musíme se trošku zásobit, ne? Čekají nás. Ty ale to se mi nelíbí úplně, že něco váží i tyhle ty vypotřebovaný energetický článek. K čemu jsou mi vypotřebovaný malý energetický články? Nechci. Nůž, nikdy nevíš, kdy se ti bude hodit nůž. Tuto má velkou hodnotu, to beru. Sklenice nechci. Ortezusy taky nech, tohle už použít nemůžeme. Jedu dál. No. Ne, ještě jsem to nedotočil, ještě točíme. Skříň. Náboje. Knížky zatím nepotřebujeme. Ještě tady máme, nůž už jde máme, hele. Bedna s municí, beru všechno. Beru. Uklidňovák. Rozptyl zbraně snížen, to je fajn, takyhle věci, to se určitě hodí, hej. Sorry dědo, asi semeno tak větě to nechám, aby si nemůžel hlady. Už tak budeš žrát semena. Lednička, to jsem hledal. Tak, vezmu si kudlanku, atomový koktejl zní dobře, leguan plod soudkového kaktusu, zbytek ti nechám. Když si nás zachránil, tak přece jenom nemůžeme ti vzít všechno, ne snad. Tohle se jíst nedá. Kvasnice. K čemu kvasnice? To by mě zajímalo. Dveře. Záchod. Záchod. Uhu. Dokonce čistý záchod, ale tohle vypadá nefunkčně. No nevadí, jdeme dál. Ještě myslím si, že máme chvilku čas. Úplně to jak neměřím. Každopádně jdeme do Good Springs. No. Takže vypadá to zajímavě. Rozhodně oceňuji, že tady máme i ukazatel zdraví, ne zdraví, co to kecám, hladu a žízně. To je super věc, to se určitě, určitě nám to stíží hru. Takže další výzva navíc. Jinak já se ještě podívám na nastavení, jestli mám fakt tu nejtěžší obtížnost, protože já ji chci mít. Ha, těžká. Režim drsňáku, takže režim drsňáku a obtížnost je úplně něco jiného. Hele, teď máme teprve hardcore, takže připravte se, dámy a pánové, že tohle nebude taková procházka růžovým sadem, tohle bude hardcore Fallout, jak jsme zvyklí. Protože my se jen tak něčím nenecháme zastrašit. Hustý. Viktor, jo, to je ten, co nás vykopal. Já jsem tady čekal někoho živějšího. Lucky Luke, yeah. Hele, díky, že jsi mě vykopal z toho hrobu, to je první věc. Toustej, to je frér. Ten se mi líbí, to je sympaťák. Hele, jak se ti podařilo mě najít? Takže všiml se, když nás asi zakopávali. Tyjo, to je masakr.
Nás střelili do hlavy, zakopali nás, my jsme to přežili. Hele, nevíš, co byli zač? Takže bohužel neporadí nám. Ale jakože oceňuji, že nám pomohl, že nás zachránil. Hele, co tu vůbec děláš? No, 10, 15 let, ale prostroj, je to podstatný, není. Už se ani nemůže vzpomenout, co dělal předtím, jasný. Good Springs, pěkný, pěkná usedlost. Robot jako ty si jen tak nevidí, jo, to je pravda. Securitron. 2060 bude, předpokládám, že 2060 bude rok sestrojení, protože bomby spadly tuším 2072 nebo 77, nějak tak. 2060 nebo 70, myslím, že to bylo zhruba cca, plus minus 10-15 let, to je úplně jedno. Kára, krásný, krásný, hele, větrný mlýn tady máme. Peluxus, nějaký kitky, který vypadají poměrně nezmutovaně, no. Vypadá to jako takový ananas, ale těžko říct, já jsem teda nikdy neviděl ananas, jak roste, takže úplně nemůžu teda říct, co je to zač. Zdatný biolog země asi nebude. V každém případě vypadá to tady docela fajnově, ale brahmíny? Ne, to nebude brahmína, tohle je nějaký... to není brahmína, sakra, sorry, dlouhorožec. Jsem se tě splet, na dálku jste vypadal jako brahmíny. Je... nějaký ty? Nějaká pšenice, nebo co to je? Osadník. Zdravíčko, no ty jo, tady vypadal peluxusně, hele. Super, krásný. Okolí vypadá velice přívětivě. Poušť, že jo, luxusní, hele, takže máme se vydat tímto směrem, ještě se podívám na mapu, jak je velká vůbec mapa světa, to mě docela zajímalo, oddálíme to trošku, mapa světa je, trošku bych to ještě víc oddálil, asi stejně velká jako ve Falloutu 3, klasicky, možná trošku menší mi přijde, těžko říct, možná se tady dá někam ještě vycestovat dál, nevím, to úplně těžko říct. V každém případě saloon, yeah. Hele, tyjo, to se mi líbí. To se mi hodně líbí. Takže pokračujeme tímto směrem. Jo, na kam mě navádíš? Ukaž mi mapu. Kam nás to navádíš? Mapa světa. Good Springs, hřbitov. Tam nás asi zakopali. Jo, a tady koukám, že máme nějakou, jakoby nějaký vztahy s těma osadama. To je taky dobrý. To vypadá všechno jakože návrat ke starým časům. Luxusní. Hele, v salonu by nám mohli poradit co a jak, hele, čus, pete, čus, píte. Jo, pít. Hele, pověs mi něco o těch lidech, co na mě zautočili. Takže všichni ví, co se tady šuslo. Chápu, vlastně malá osada, že jo, mrtví se tady většinou nezakopávají, nebo ne mrtví, polmrtví se tady nezakopávají. Ajajajajaj, takže vypadá to, že máme co dočinění s nějakým pořádným chlápkem, nějakým pořádným nebezpečným týpkem. Hele, proč ti říkají pohodák Pít? Prospektor. Co to je prospektor? Co je to zač? Jo, pohodička, brahmíny, jsem tam, jasný. Jo, hledal vzácných kovů. Hledač vzácných kovů, jako zlatá stříbra, Aha, jasně, takže maraboval starý domy. A našel si něco? Zbraně, chemikálie, jo, s tím máme nějakou zkušenost z Falloutu 3. A našel si někdy něco opravdu skvělého? Bohužel ne. Ajajaj. Jo, takže na východě, daleko na východě u řeky, no to se nám asi hodit nebude. Hele, co je na RNK špatného? RNK je to Republika Nová Kalifornie, že jo? Jo. A co je to Legie zač? Otrokáři. Jo. Jo, vedení Cezarem. Jasně, to jsme taky viděli v tom intru. A Hooverova přehrada, to jinak pro lidi, kteří to neví, tak je to normálně existující přehrada, která je na řece Colorado. Taky jsme měli příležitost vidět v tom intru. Fajn.
Jo, to je jasný, klasika, zbraň máme vždycky po ruce. Jo, a hle, a co je tak důležité na ty přehradě? Jasný, elektřina, klasika, elektrická, energie. A co vám dlouhorožci jsou? Maso, kůže. Ha, jasný. No, my je postříme, když tak. A ještě Viktor, hele, řekni mi, co je zač? Trudy, kde je Trudy? Před náma něco skrývá, ale. Na druhou stranu vděčím mu za svůj život, takže... to je dobrý vědět. Tak jo, dobrá, takže pokračoval bych dál. Jinak já si myslím, že pro dnešek by to bohatě stačilo přece jenom takový menší rozkoukání. Je pravda, že jsem teda prokycal dost času, ale tak považoval jsem to za nutné. Máme jít dovnitř, co? Jo, podíváme se dovnitř. Takže pište do komentáře, co si myslíte o této hře, co si myslíte obecně, prostě různé rady, typy a tak. No, nejde prohledat sud? Nejde, nevadí. Jú, a otevří pytel. Ve skrytu. Nula z tisíců, hoju, super, teď už máme dokonce omezený savey. Ukládám, dokonce to trvá i trošku díl. O, dá se to jíst. Hlad minus 16, voda minus 16. Jo, takže máme potom žízeň, jasně, body života plus 1 po dobu 4 sekund, takže za 4 sekundy 4 životy. Aha. Nikdo si nic nevšiml? O, karma poklesla, ajajajajaj. No, nevadí. Takže ještě jenom díky. Juhu, Benna letí pryč. Puf. Jo, tak ta Benna asi je docela dost lehká, když tak do ní nemůžeme kopat. Hej, to chci vidět. Puf. No tak, uhni mi z cesty, strome. Puf. Kušuj. Puf, to máme úder, tyjo. Puf, puf, puf. Zachod? Ne, to není zachod, to je velká Benna. OK. No, takže opravdu všechno. Pište komentáře, lajkujte, sdílejte, odbírejte. Nezapomeňte lajknout ani moji facebookovou stránku Mircek.lp. Zase lítá. No jasně, skok, jako mentál, tyjo, to je jedno, čertovem, na tyhle ty věci koukat nebudem, necháme si raději prostor pro jiné specialitky, brusný kámen nepotřebu, takže tak, jú, schránka Mohavského expresu, pošta, děláš si srandu? Jú, přepravě zásilek do libovolné jiné schránky Mohavského expresu, k čemu to je? Jo, odesílat zásilky, jo. K čemu nám to je teda? Necháme se překvapit. No, takže zatím zdarec Mrček.